Ty co, ne, mezi chrásky, ne, vole. Hoď ho pod strom, on se prospí. Ne, na záda ne. Na záda ne, ty pičo. Čuješ? Na záda ne, když bude blud, tak se piče zadusí akurát tak. Na záda ne. Robine, dobré? Hej, šampí, na záda ho nedávej. Dobré. Já to budu s vole. Tady normální. Robine! Ještě to byla kurva rychlá smrt, vole. Zavoláme tatu, ten ho probere nás. Ten ho probere. Počkej. Já zavolám šetku. Čertovi, ti neboj, ten kláčí Lucinu, vole. Ale hovno. To není schopný. Ted. Máš...